Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je, jak jistě dobře víte, podplukovník ve výslužbě Ivan Kratochvíl. Ivane, sedí tady vedle mě, já jsem vždycky rád, když sem přijede, protože to je příjemný popovídání s dobrým kamarádem, takže Ivane, vítej a jsem rád, že jsi tady. Děkuji, děkuji za krásné přivítání a krásný sluneční, aspoň tady sluneční večer, přestože nám slibovali meteorologové, že bude do konce měsíce pršet, doufám, že moc pršet nebude, ale... Zítra prý má pršet. Zítra už má. No. Takže si užijte ještě zbytku sluníčka, teda doufám, že jste si užili a doufám, že si užijete i nás dvou. No ale já bych si ještě přál, abychom užili trochu teplo. To přijde. Protože máme dneska 13. dubna. A v podstatě je pořád zima. A tak není to tak strašný, ale tak nezapomeňme na pranostiky. Březen za kam navlezem, duben ještě tam budem. Všechny pranostiky mluví o chladnu. Jo. Ano. Studený máj, studený hrán, ano. Svatá Anna chladná. Na zrána, ano. Jo. Takže ono by to spíš vypadalo jako nástup malý doby ledový. Než globální oteplování. Ano. Ale, Ivane, já jsem se dozvěděl od tebe, že tě musím dneska přivítat mezi sobě rovnými. Já tě zdravím, důchodče. Ano. Bída přišla na kozáka. Kdy tě šoupí do důchodu? No, na den vítězství pracujícího lidu, nad reakcí, v tomto výročí jsem měl tu čest být zrozen, takže k tomuto datu jsem byl přesunut do kategorie lidí moudrých, rozvážných a podle některých řídících pracovníků současné doby zbytečných. Ano, to za prvé a za druhý nebezpečných. A nebezpečných, ano. Ivane, prosím tě, takže vítej mezi námi, já už děkuji. Jsem dlouho. Důchodu. Já jsem teda pracoval do 65 let, jsem normálně 67 dokonce. Do 67 let tak jsem pracoval normálně na plný úvazek, ale můžu ti říct, že já nevím jak ty, ale od toho 65. roku jsem každý rok cítil a pod 70, do 70. let jsem tady štípal dříví, to víš, řezal, všechno jsem si dělal sám. No a přišel na 70. rok a já jsem nemohl, no. A po tom covidu jsem na tom ještě hůř, jak jsem měl v tom roce 20 covid. Protože ti nedochází, že už jsi ve věku, kdyby si měl opouštět síly fyzické a věnovat se sílám duchovním, protože celý život pracuješ na svém duchovním rozvoji a teď by si měl ten rozvinutý duch zúročit, ano. No, snažím se. Tak. Snažím se, tak. Ivane, já dneska jsem, teda včera, jsem si byl vyzvednout rozsudek, protože mi přišel poštou na bydliště ve Staré Boleslavi a podle rady právníka si to mám vyzvednout se pošty až poslední den, kdy to tam je, kvůli nějakým lhůtám, ty to vidíš taky. Takže tam pojedu v pondělí, to je poslední den. Ale my jsme se odvolali přímo do rozsudku. Tak proč nám to posílají, prosím tě? To je kvůli těm procedurám, protože podle správního řádu oni musí dodržovat nějaké lhůty, aby prostě tam šli, aby náhodou je někdo nenapad, že něco nesplnili. No právě, já už jsem se taky dočet od jednoho takového toho sluníčkářského ksindla, co na nás vyloženě zvrací a to, že jsem odsouzen, sice nepravomocně zatím, ale odsouzen, takže jsem v podstatě se dostal mezi elitu. Kriminálníky. Mezi elitu. Dostal jsi se mezi elitu, protože všichni lidé, kteří v dějinách tohoto národa se dopustili čehosi převratného,
tak na začátku těch převratných událostí, které je potom zapsali do dějin národa českého, prošli tímto stupněm. Takže seš na nejlepší čas. Takhle ti to řeknu. Jednou budeš se skvít ve Wikipedii s fotkou, s dlouhým prohlášením a s různýma přílohama a děti se o tobě budou učit. No. Ve škole. Nestraš. Takže teď jsme se zasmáli, abychom nebyli jenom vážní. Takže my samozřejmě budeme teďka čekat na ten odvolací soud podle právníku. Já jsem se o tom bavil i s panem doktorem Harabínem, když jsme se dobavovali po telefonu na pořadu. On říkal, že ty prvoinstantní soudy, ty jsou poplatní, ty jsou soudci, ale ty druhoinstantní soudy, že už mnohdy soudí v podstatě rozumějí, tak uvidíme, jak to dopadne. No, předpokládám, že to vrátí, protože jak se říká, pan Bůh má smysl pro humor, tak myslím, že to bylo 2 nebo 3 dny po vynesení vašeho rozsudku, se dostali veřejně do médií otevřené věci z archivu Ruské federace, kde je výpověď nějakého ukrajinského četníka, který se přímo podílel na vyvražďování polských oficírů. Já jsem dostal teď, než mi to poslal Pepik Skálo, teď já jsem to dostal ještě od Martina, někdo nám to poslal. V ruštině teda to je. Ano. Nejnovější poznatky, kterými se zabývala ruská Duma. Jo, to tam v podstatě, já jsem to nepřečet celý, protože jsem neměl čas, já jsem muž v domácnosti teďka, takže se musím stát o úklid a uvaření. Tak jsem neměl čas to všechno přečíst, ale z toho, co jsem si na přeskáčku přečetl, tak tam dávají za pravdu. Ano. Ale to je to všechno směšný, že jo? Ivane, prosím tebe. Já jsem se o tom včera bavil s Tomiem. Tomio není voják, takže protože tady ten je ve věku, kdy ještě nebyl na vojně. Ty jsi voják z povolání, velitel. Co to znamená, když Černochová, ministryně války, úžasně fundovaná a sofistikovaná žena na postu ministra obrany, tak když udělala celostátní cvičení branných odvodových komisí lékařských? Z čistě odborného hlediska je třeba říct, že konečně někomu došlo, že mobilizace branné moci je jedním ze základních úkolů ministerstva obrany, protože úkolem ministerstva obrany je chránit zemi před vnějším napadením. A do toho spočívá i mobilizace branné moci. To znamená mobilizace vycvičených lidí, kteří prošli vojenským výcvikem, k tomu, aby se mohli zapojit do obrany své země v případě, že někdo jiný se snaží nějakým způsobem ovlivnit život v té jeho zemi. Mobilizační cvičení se dělali za první republiky, mobilizační cvičení se dělali po válce. Mobilizační cvičení mobilizační... s tím, že se povolávali mobilizovaní branci. Ale tohle to jsou... Ne, oni se povolávali dokonce i některé ročníky vybrané. Jo? Většinou to byli ty, kteří skončili vojnu a měli jít... takzvaně hrozilo jim první cvičení, tak když už se povolávali, tak se to mohlo dělat jako mobilizační cvičení. Jo. To mobilizační cvičení není namířené na ty lidi, protože ty se povolávali stejně, ale na prověrku práce okresních a krajských vojenských zpráv, které to měly, pro ně to byla v podstatě alfa a omega jejich existence. Jo? Aby byli schopni prostě obranu toho státu zabezpečit pokud možno v co nejkratší době. V podstatě my do dneška můžeme Republiku Československou, myslím tím první republiku Masarykovskou, když vyhlásili v 38. mobilizaci, tak
To je jedna z věcí, se kterou se můžeme chlubit, na tu můžeme být hrdí a měli bychom své předky za toto opravdu chválit a nosit na rukou, protože ta mobilizace, kterou provedli za první republiky, byla perfektní, byla perfektně připravená a byla provedená tak, že byla provedená před plánovanými termíny a což může být průser, když se ti nahromadí víc vojáků než kolik, ale oni to zvládli. Jo? A máš na mysli první nebo druhou mobilizaci za Obě. Protože to vycházelo z podstaty, z hlouby existence státu, ta příslušnost toho člověka ke státu, ta hrdost byla tak obrovská, že protože byli dobře připraveni už dopředu, tak každý věděl, kde má být mobilizován, pro koho má být mobilizován, kde má svoji bednu s hadrama, kde má svoji zbraň. Takže někteří ani nedostali povolávák. Do kterého města se dostali. Ano. A někdo ani nedostal povolávák, prostě slyšel to v rozhlase. Tak šel, protože věděl kam, s čím a jak. Tyhle ty cvičení byly tak dobře provedeny, bylo to tak dobře zorganizované, že ty lidi v podstatě jim stačilo říct dí a oni věděl, co má udělat. Takhle by měl fungovat opravdu voják státu, který je hrdý na svý lidi, umí se o své lidi postarat a ty lidi jsou hrdí na to, že jsou příslušníci toho státu. Což tady u nás bohužel takových lidí příliš není. Tady jsme trošku jiné situace. Přesně tak. A navíc, Ivane, oni se zároveň měnili, ale zůstaneme ještě teďka u toho... U ty mobilizace. Lékařský teda, jo, toho cvičení. Koho by ty lékaři a ten stát měl k těm odvodům v podstatě volat, když tady nemáme vojenskou základní službu. A většina, ještě moment, většina těch, kteří prošli vojenskou základní službu, jsou dneska padesátníci. Protože my už tu, ty mladší, neprošli. Tak jak by to probíhalo? Oni by, já tomu nerozumím, co by s nima dělali, s těma lidma, co by tam, s těma brancema? Můžu. No jistě. Dobře. V první řadě je to politické rozhodnutí. A to politické rozhodnutí, než padne, tak by mělo zohlednit stav, který je ve státě a to, čeho chci dosáhnout. Pokud chci dosáhnout toho, že si budu bránit svoji zemi, to znamená, mám tady ještě nějaké betonové pevnůstky, mám tady připravené plány k obraně, tak do obrany jsou velmi vhodní lidi kolem 40-50, zvláště pokud jsou to takzvané, když se vezmeme ukrajinský příklad, jsou nám fundávaný například, tak to použijeme, to jsou ty útvary teritoriální obrany, to znamená, to jsou ty územní jednotky, které znají dané území, jsou secvičeni, to už u nás není, bacha, ale jsou secvičeni k tomu, aby bránili nějakou vesnici, město, jo? Mají to propracovaný, mají to dopředu připravený, vědějí, kde budou jednotlivé opěrné body, protože konfigurace terénu, jo, umožňuje, že tady, když to postavím, tak je to paráda, když to dám tady, tak je to k ničemu. Takže to všechno dopředu musí být připravený. Takže tyhle ty jednotky teritoriální obrany, které by chránily města, fabriky, což v podstatě dělali lidové milice například, tak tohleto, tyhle ty dopředu připravené jednotky na obranu, jsou nejlepší tyhle ty čtyřicátníci, padesátníci, protože to jsou už lidé moudří, protřelí životem, který už neudělají stovku za 9 vteřin, nicméně k tomu, že tam sedí v tom okopu, který má připravený, tak na to nepotřebuje běhat a navíc on ví, že když mu to tady vyleze, tady je bažina, tam nikdo nepoleze, protože tam se utopí, jo? Jasně, ano. Takže on se... Konfiguraci zná. Tak, zná a umí má to využít. Má za sebou výcvik. Má za sebou výcvik. Protože mě by zajímalo, kolik z těch mladých kluků, kteří nebyli, a mladých mužů, kteří nebyli na vojně,
kteří by vůbec dokázali s tím samopanem nebo s tou nějakou flintou zacházet. A já se k tomu dostanu. Jo? Jo. Takže to, když máme obranu. Pak máme takzvané úderné jednotky, to, co jde z oblasti bojů, tak tomu říkají šturmovíky, jako útoční jednotky. A to jsou jednotky, které by měly být cvičeny k tomu, aby někam pronikly, proběhly, vběhly, udělali bordel, jo, pronikly, prošli obranou a tak dále. A na ty je dobré použít lidi mladší, kteří umějí běhat, kteří mají vydržej vyšší tělesnou zátěž a kteří jsou schopni jít bez hlavy do něčeho, který moc nepřemýšlej a jdou. Prostě jo, mladý, vyjašený, nabušený, plný adrenalinu a testosteronu, jasně, jo, tyhle ty kluky, tak ty jsou na to skvělý. Nicméně, jak jedno, tak druhý, vyžaduje, aby to mělo nějaký smysl, že ty lidi musí projít výcvikem. A když si vezmeme mobilizaci, kterou provedlo Rusko, Rusko mobilizovalo ročníky, které skončily vojenskou základní službu, to znamená, ty lidi měli za sebou 2 roky ve zbrani, byli doma 2-3 roky a pak je zmobilizovali, tak stejně, když je zmobilizovali pak, protože už to nebyla jenom služba vojenská, ale věděl se, že půjdou do ostrého konfliktu, tak žádná z těchto jednotek nebyla nasazená dřív, jak za 3 měsíce. No, 3 měsíce od mobilizace se tam nedostali, byli vycvičovány. 3 měsíce dostávali záhul kvůli tomu, aby přežili. Protože když vemeš chlapa, strčíš mu do ruky kvér a pošleš ho na frontu, tak vystrčí palici, bude koukat, kde co lítá a je to ideální terč. Jo? Takže a ty 3 měsíce měly ty, řekněme, ty nejjednodušší jednotky, které šly potom do obrany, kde prováděly rotaci těm jednotkám, které už tam byly. Aby ty mohly do zázemí odpočinout si, jo, se cvičit, dovolená, udělat nový dítě a tak dále. A ty jednotky, které byly cvičeny na nějaké vyšší specializace, tak ty se cvičily i 5 roku. Poté, co měly 2letou základní službu. Ano. Takže pokud se provedou tady nějaké odvody, tak když to bude do těch, řekněme, územních jednotek, které je to pravda, které by se jednalo o ochranu strategických objektů, měst, průsmyků, prostě teritoriální obrany, tak tyhle ty padesátníci, kteří ještě si pamatují, jaké to je držet v ruce samopal, tak ty by na to byly vcelku vhodný a po nějakém si cvičení půlročním, řekněme, by byli schopni adekvátně sloužit na těch postech. Pokud potřebujeme ale armádu, která půjde na východ, protože tam se válčí, nikde jinde se momentálně neválčí, tak tam potřebujeme ty kluky mladší a tam... Pokud nechceme s tím jenom nakrmit děla, kanonenfutter, tak budou potřebovat aspoň roční tvrdý výcvik. A na to nebude čas. Další věc, která by mě zaujala na tomhletom problému. Teďka se budou cvičit teda jenom ty doktoři. Oni to dopředu nevěděli, to znamená, že většinou jsou to praktiční doktoři, kteří budou muset zavřít ty ordinace, lidi nebudou moc být ošetřený, to ponecháme stranou, oni to vydrží nějakou tu chvíli, tak potom by měli následovat ty zkušební vybrané, jak už to říkala paní ministryně války, zkušební ty vybrané nějaký pověřený osoby. Tak. Co si pod tím prosím prověřený? Tě, nebo prosím tě, když jsme měli ještě vojenskou základní službu, tak byly odvodové komise. Odvodová komise byla složena, kromě toho, že tam byl zástupce vojenské správy, který měl k dispozici požadavky od útvarů, jaké potřebují naplnit funkce,
to znamená k tomu vybrat příslušně vhodné lidi, to znamená, když potřebuje kuchaře, tak bude šát po kuchařích, no, víme, jak to v praxi dopadalo, kuchař šel ládovat a do kuchyně šel chemik, který prostě pak se to nedal, ale jo, dobře, teorie je taková, že se snažili pokrýt ty požadavky tak, jak byly možnostma, takže kde bylo potřeba jezdit s nákladňákama, jak se vybírali kluci, kteří buď k tomu měli nějaké vlohy, nebo uměli řídit, ne, už prošli nějakým, nebo proto byli ve Svazarmu už dělaný kurzy řidičů, ano, zadarmo. Ano, jo. Já musím strašně pochválit ze své vlastní praxe, dneska už to říct můžu po těch x letech, opraváři zemědělských strojů, to byli fantastický kluci, prostě když jsem je objevil opravář zemědělských strojů, tak jsem orval do topky, do technických opraven pluků nebo automobilní opravny dvojkový, jo, co byly brigádní a divizní, protože to byly vše umělové. Jo, ty si dokáželi opravdu poradit se vším. Takže už začínám vzpomínat, jsem důchodce. Jo, takže tohle to by měla dělat ta odvodová komise. A v té odvodové komise byl i lékař nebo lékaři, kteří měli posuzovat schopnost toho člověka, jestli je schopen vůbec do armády vstoupit za A a za B, jestli je schopen vykonávat tu danou funkci. Jo, protože pokud ti tam přijde kluk, který má IQ 90, tak ho těžko můžeš dát na kresliče planžetistů, kde potřebuješ, aby kreslil v obráceně a kde se mu do uší valí spousta informací v číslech a on to bude dement a navíc hluchej, jo? Tak prostě tam ho postavit nemůžeš. Prostě každá profese vyžaduje něco a podle toho ty lidi by měli být vybíráni i ze zdravotního hlediska. U toho planžetisty třeba nevadilo, že měl plochý nohy, protože stejně celou dobu stál za tím planžetem. Jo? Ale těžko z něho můžeš udělat šturmovika, který musí naběhat, nebo výsadkáře, který musí naběhat stovky kilometrů. Jo? Prostě to jsou to. To je úloha těch odvodových komisí. No, já si pamatuju, že když já byl u odvodu, tak jsem si musel vzpomenout na doktora Greensteina. Kristýr. Ne, to ne. Ne? Ne, u toho, že ten, tak, já jsem tam nezažil, že by někdo nebyl odveden. Co jsme tam byli, ta parta, tak jsme byli odvedeni všichni. Jo, protože ono už ten výběr byl provázen. Ta dokumentace, jako já třeba nechápu současné lékařství, protože já jsem měl zdravotní knížku, která byla vedená od okamžiku, kdy jsem byl odvedený. A bylo tam všechno. A když jsem přišel potom do civilu a šel jsem k civilnímu doktoru a cpu mu svoji zdravotní dokumentaci, svoji zdravotní knížku, tak mi říká, já to nechci. Říkám, do prčizi, tady máte 25 let mýho života. Já to nepotřebuji, já si udělám své vyšetření. Jo? Takže v podstatě se zahodili data, která musela být, pokud by zajímalo zdravotnictví, tvůj zdravotní stav, tak jsou to cenné informace. Pokud zdravotnictví zajímá jenom to, kolik na tobě vydělá, ano, tak to nepotřebuje. Ano, jo? Ano. Ale zpátky k těm odvodům. Takže v podstatě tyhle ty odvodové komise, protože tady se nikdy nic takového nedělalo, tak neexistují. No, podle mě tohle to je pokus, v podstatě dobře myšlený, někoho z vojenských úředníků, vytvořit si základ pro odvodové komise, aby se tohle to mohlo rozhodnout, rozběhnout, protože že jo, ty vojenské odbornosti si tam dodá vojenská správa, no ale tolik vojenských doktorů není, takže potřebují to k tomu použít civilní doktory, což je logický závěr, proč ne, ale oni jsou tlačený časem. Takže na to, aby udělali nábor, aby udělali dohodu s lékařskou komorou, že je třeba
pro tyhle ty připravit tolik a tolik praktických lékařů a že ty praktičtí lékaři by to měli mít taky zaplacený, protože tam budou dřepět 3 dny a hlavně se potom budou muset podepsat, že ten chlap opravdu je schopnej a ne, že je to dement, který když dostane do ruky samopal, tak postřílí vlastní lidi. Jo? To ona tam je i zodpovědnost za to. Takže místo, aby se to řešilo tímhletím klasickým způsobem, tak jsou pod tlakem, no tak to řeší tímhletím způsobem. Ale teďka... Teďka je tady, Ivane, zásadní otázka. To je v podstatě vůbec zásadní otázka. Jakmile u nás byla zrušena základní vojenská služba, ano, a přešli jsme na plnoprofesionální omezenou armádu, ano, já tomu říkám expediční operativní sbor, ano, přestaly být naplňovány tyto mobilizační v podstatě technikálie. Ano. Nebyly zapotřebí. Nebyly zapotřebí, protože se obcházela ústava. Jo. Nikdo nám nikomu nehrozil. Teď najednou to mě zarazil ten fakt, že teďka najednou to zase obnovili. Teďka najednou přijímají nové zákony, které se týkají i mobilizace. Teď najednou díky 108. přijali zákon, že mohou vyslat bez souhlasu sněmovny naše vojáky do zahraničí na delší dobu. Ano. A stejně tak přijmout cizí vojáky na zahraničí, zahraniční vojáky na delší dobu bez souhlasu sněmovny k nám. Zatím ano, to bylo 2 dny jenom. Takže logicky mi to připadá, že se blíží něco, o čem mluvil už před časem někdy v lednu generální, náčelník generálního štábu Řehka, že se Češi musí připravit na velkou válku, ano, to tam řekl. Premiér Fiala, ten to taky řekl, že jsme ve válce. Ivane, nejsou všechny tyto kroky přípravné kroky k tomu, abychom se opravdu fyzicky zapojili do té válce ukrajinské, rusko-ukrajinské? Já z toho mám totiž strach. I když mi už nehrozí v mých letech, že mě někdo poslal na frontu. Ale jo, ty, hele, na nohách stojíš, v rukách něco udržíš. Řekl bych, že... Jen to umíš zacházet, tak bych řekl, že v 5. vlně mobilizace máš jako místo jistý. Dneska už na Ukrajině odvádějí i mnichy. Jo. Jo. Už i mniši, kteří se vlastně věnují jinému stylu životu. V každém rozumném státě se tyhle ty mniši a církevní hodnostáři, kněží do armády nepovolávají. Pokud ano, tak většinou na místa, která jsou vyhrazená pro kaplani, když to na Ukrajině dneska už dostávají normálně povolávací rozkazy. Ale zpátky k nám. Ono to, co jsi řekl, vyplývá ze změny geopolitické situace. Dobu, kterou popisuješ, byla doba, kdy tady byla absolutní dominanta jednoho státu, který v podstatě politicky řídil celý svět. A pokud došlo k nějaké válce, tak to v podstatě nebyla válka, ale bylo to umravňování někoho, kdo je výrazně slabší. Takže všechno se dalo včas dopředu naplánovat a naše účast v těchto projektech byla víceméně symbolická proto, aby se neřeklo, že je to v podstatě dominance, je to americká záležitost, je to dominance jednoho hegemona. Vis Afganistán, vis Libie, vis Sýrie, vis prostě záliv, vis Mali. No, Mali třeba. Jo? Takže to jsou věci, které se daly dopředu naplánovat, ke kterým se dalo dopředu parlamentu projednat, že se tam pošle tolik a tolik vojáků a bude to stát tolik a tolik peněz a bylo to v pohodě, protože na všechno bylo čas. Období absolutní dominance Spojených států ve světě končí. Čína ekonomicky se dostala na druhé místo a už vytlačila. Dneska jsem zrovna četl, ekonomist už
Čína má, a teďka ty procenta jsou tam přesně napsané, o kolik má vyšší úroveň, takže Čína je dneska nejsilnější ekonomickou zemí světa. Dobře. Rusko se taky přestalo podvolovat a začalo jít svojí vlastní cestou. A opět, zase do toho skočím poznámkou, promiň, opět je zařazeno mezi velmoce. Ano. To dřív nebylo. To dřív nebylo. A hlavně Rusko udělalo obrovský průlom ve vývoji zbraní. Jo? I když protože její ekonomický výsledek, měřený z toho makroekonomického pohledu, není nějak výrazný, proto se začalo se sankcemi, protože všichni byli přesvědčeni, že to Rusko musí kleknout. A ono nekleklo, protože to má spoustu věcí, které do těchto makroekonomických pohledů se nezapojuje, ale jsou důležité z hlediska vnímání světa ruského člověka. Jo, ten ruský svět a západní je trošičku jiný. Tam ty hodnoty jsou jinde. A no tak ono to vedlo třeba, zase si do toho skočím, vedlo třeba k tomu, že Rusko bylo před prvníma sankcemi, nebo před prvními sankcemi, tak bylo závislé na dovozu potravinářského obilí především z Kanady. Dnes, po letech sankcí, je Rusko největším vývozcem obilí, potravinářského obilí na světě. Ano. To je výsledek sankcí. To je výsledek sankcí a hlavně výsledek toho, že ten stát začal fungovat tak, jak ano. Fungovat má. Ano, jo? Ano. Že nefunguje na hegemona, ale začal fungovat sám na sebe. Což tady už jsme v KOBu, koncepci obecné bezpečnosti. Pokud stát má být státem, tak musí v první řadě zabezpečit sám sebe a pak může pomáhat tím ostatním. Pokud chceš fungovat na bázi spolupráce. Pokud samozřejmě jsi podřízeným prvkem někoho, tak ten dotyčný tě vysává. Ano, ano, to je případ České republiky. Tak. Takže my jsme ale uhli. Od čeho jsme uhli? No od toho, jestli to všechno nesměřuje jo. Do války. Ano. A ke skutečné mobilizaci. Tak. Takže z tohoto důvodu, že byl taková ta globální situace, tak hegemon potřeboval, aby tyto podřízené státy byly pokud možno ekonomicky dobře dělali na něm, ale vojensky co nejslabší. Jo? To znamená, my jsme měli povoleno něco, co za období říše římské, když si vezmeme fungování izraelského státu, který byl včleněn do říše římské, to je doba Ježíšova, kolem roku 0, tak celý ten izraelský národ měl v podstatě právo mít palácovou stráž. Herodes měl svoji palácovou stráž. To byla ozbrojená jednotka, která tam byla a která v podstatě byla schopna maximálně likvidovat různá povstání, ke kterým tam docházelo. Tam v těch horách byli povstalci, kterým se to nelíbilo. Veliké povstání, tam bylo u toho na té hoře, já si nepamatuju to jméno. No, já si takový, on nám to někdo řekne. Jo? Tak, aby se do toho nemuseli zapojovat římské legie, které tam v podstatě byly vidět na to, aby prosazovali tu hegemonii Říma. To sami máme tady. Jo? Aby jsme měli co nejmenší armádu, aby ta armáda prostě se podílela na akcích, kde tu hlavní roli hrají Spojené státy. Když si vemeš celý krásný NATO, náš současný obyvatel hradu, když byl ve své nejvyšší funkci vojenské, tak on byl náčelník výboru nějakého politického s obrovským generálským tím. Nicméně veškerá prohlášení tohoto výboru byla pro NATO jako taková nezávazná, protože to byly proklamační. Celé NATO v Evropě je řízeno
z velitelství americké armády, které je rozmístěno v Evropě, takže podléhá jednomu americkému generálovi, který je přímo zodpovědným velitelem za to. Armáda nemůže být řízena nějakou komisí, to nejde. Tam musí být prostě jeden člověk, který má v té hierarchii přesně stanovená práva a přesně stanovené odpovědnosti. Ano. Tak to může fungovat jako armáda. Proto taky se říká, že v armádě nemůže fungovat demokracie. No tam demokracie je. Tam si demokraticky splníš rozkaz a pak se můžeš demokraticky stěžovat. Je ti to stejně platný pet. Ne, jako to jsou zásady, které prostě platí. Ne, to se říká, že demokracie nemůže platit v armádě, protože by to byl rozvrat armády, že jo? Otázka, co si pamatuju, jako... Příklad, klasický příklad, no? Který se říká, ale nám to říkali, já si na to pamatuju. Když Němci řekli, půjdeš tady do útoku a zničíš tamhle to kulometní jízdo, tak tam šel a byl prostřílený jak řešeto. Když to řekli Američanovi, tak Američan řekl, kdo mě bude krejt a kde se mám schovávat. A když to řekli Čechovi, tak ten Čech řekl, a proč bych tam měl chodit? Proč tam nestřelíme bombu? Nějakou třeba tminu? Jo? To je ten rozdíl, právě to je ta demokracie u nás. Proč bych tam měl chodit? Když ten dostal rozkaz, tak šel. Ta demokracie je v tom, že než vydám ten rozkaz, tak se zeptám, co a jak funguje, kdo si co o to myslí, a pak se udělá závěr a pak svoji nedílnou velitelskou pravomocí rozhodnu takhle a nesu za své rozhodnutí zodpovědnost. Jo? Tak zase jsme utekli trošku, tak se vracíme zpátky a teď jsme se dostali do stavu, kdy v podstatě Spojené státy jsou schopny vést jednu válku. Ne dvě, jednu. Jsou schopny vést... Americký generální štáb řekl, že klidně může bojovat na dvou frontách, jak na Jihočínském moři, tak na východě. Jo. Tak to prohlásili generální štáb americké armády. To řekl nějaký tiskový mluvčí. Ne, neřekl, to řekl nějaký generál. Jo? Tak to, co ti říkám já, tak to jsou závěry amerických analytických ústavů. Jo? Ano. Takže... Logicky. Takže teď k tomu, aby se nevyčerpali na evropském válčišti, potřebují to evropské válčiště vybavit pokud možno svými spojenci. Takže potřebují pozvednout do roli spojenců, kteří jsou v Evropě, v podílu na evropském válčišti, na té válce. To znamená, Můžeš aby... O doktríně... Steel Rose. Ano. Přesně, tam je to takhle popsané. No? Tak pokračuj. A tím pádem jsme se dostali v podstatě do vlastní pastičky, protože 30 let jsme omezovali veškerou branou výchovu a veškeré návyky, které by obyvatelstvo mohlo mít. 30 let jsme podceňovali civilní obranu. Fyzickou kondici mládeže. To už vůbec ne. Jo? A vůbec tyhle ty věci, které by mohly se využít pro obranu země, které by se mohly použít v tomhletom vojenském střetnutí, tak to se likvidovalo. Když si vemeš mě osobně, tak v podstatě dobře, jsem největší terorista, protože jsem byl na Donbase a ukazoval jsem, co se tam děje. Nicméně takových lidí bylo víc a nikdo z nich nebyl obviněn z toho, z čeho jsem byl obviněn já. Takže tam hraje roli další věc a to jsou českoslovenští vojáci v záloze, protože my jsme si dovolili zhruba před 10 lety upozornit na to, že branná připravenost obyvatelstva je špatná a že je potřeba obyvatelstvo připravovat na možný střet. Což není nic, co by bylo špatně, naopak je to v rámci ústavy, jsou to věci, které jsou ústavou uloženy jak ministerstvu obrany, tak ministerstvu školství, tak ministerstvu vnitra.
Nicméně s tehdejší politikou to nebylo zrovna v souladu a tím pádem jsme se dostali do hledáčku. Hmm. Jo? Takže dneska se musí začít dělat tohle, nicméně už je pozdě. Protože tohle to jsou všechno věci, které je třeba dělat dlouhodobě, to jsou úkoly na léta a my ty léta nemáme. Jinak já jsem samozřejmě tady měl i od zemské domobrany, byl tam jejich velitel Ivo Getz, tam byl, teďka nechce vystupovat po tom novém zákoně, a měl jsem tady i Aleše Přichystala, náš je, oba dva určitě. To bylo ironické, promiň. A teďka nevím, který z nich mi to říkal, myslím, že pan Přichystal, že při těch náborech, takže by 90% 18-letých kluků nebylo fyzicky schopno vydržet přijímač. Který jsme zažívali. Který jsme zažili my, samozřejmě, protože kolik hodin tělocviku mají dneska děti ve škole? Já nevím. Ale myslím si, že je to hodina týdně. Nevím. Jestli někdo to víte, jestli někdo učíte tělocvik, tak se nám ozvěte. Mě by to samotného zajímalo, jaká je reálná zkušenost z tohle toho. Moje zkušenost ze školství je deformovaná, protože já jsem dělal na specializované škole. Já jsem učil, ale to byli mý milovaný zabijáčci, protože oni tam měli judo, měli tam karate, jo, měli sebeobranu, měli tyhle ty věci, takže to byla v podstatě škola, která byla zaměřená tímhle způsobem. To nebyl průřez. Tam chodili opravdu ti vybraní, kteří se na to připravovali. To byly opravdu lidi, kteří byli postiženi jako já, jo? Kterým ještě něco říká vojenství, kterým ještě říká něco vlast a cítili tu povinnost prostě chránit a bránit. No, já vím, že to mají na dveře napsaný policajti, který... No. No, ale... Nepíšu už koho. Nepíšu koho, no, to je pravda. Ivane, zeptám se tě ještě na jinou věc. Tady jsou lidi hrozně v klídku. A oni si neuvědomují, že my máme v branném zákoně to, co nebylo za minulého režimu. A to je, že branné povinnosti podléhá občan České republiky ve věku od 18 do 60 let. Za minulého režimu tam bylo mužské populace. To tam není. To znamená, že by se dámy divily, kdyby je najednou povolali branné komisi. Jo, ale ono se nepovolává jenom přímo do zákopu. Jo? Já vím, protože fabrik, třeba pracovní povinnosti, tak, to je protože... nucené práce, jako to bylo za Německa. Ano, protože na jednoho vojáka v zákopu potřebuješ 10 dalších, který na něho maká. Jo? Takže tam se něco se může dát. Dobrovolně něco se využijou fabriky nebo podniky, které se tím zabývají už dneska. Můžou se použít různé agentury bezpečnostní a já nevím co všechno. Pak se musí rozšířit samozřejmě provoz léčebných zařízení, musí se posílit záchranná služba, jo? Musí se v podstatě přeorientovat zásobování. Myslíš si, Ivane, že při současné vládě a její intelektuální schopnostem by to tato vláda dokázala zorganizovat? Já totiž mám velmi velké pochybnosti o, když jemu jak vládu jako celek, o celkovém IQ, protože to, co dělá tato vláda, tak to jsou kroky, které jsou nesystémové, nelogické a škodící, pohoršující situaci. Oni na jedné straně, Ivane, poslouchej, křičí, že potřebují moc peněz, jo, máme velký dluh, tak se tady důchodcům sebere, každému důchodcu se sebere za rok 15 tisíc pomalu, zákon o valorizaci. Na druhou stranu z ministerstva hospodářství ekonomická rada řekne, že Češi málo nakupujou, protože vnitřní trh je páteří a alfou a omegou ekonomiky.
Takže oni na jedné straně lidem berou peníze, zdražuje se nájem, zdražuje se elektřina, elektrina, všechno. To znamená, lidi nemají na nákupy a tím pádem se dostáváme do klesající spirály ekonomického v podstatě kolapsu. Nevidíš to taky takhle? Jak by chtěla tato vláda, když tohle to nechápe základní elementy ekonomiky, nebo to nesmí dělat, já nevím, jak by chtěla zvládnout takovou logickou, jako je při logistiku, myslím, při vojenství, třeba při konfliktu válečném. Nebo je správně, ty už jsi si sám odpověděl, aniž bys to zaregistroval. Nebo je správně. Ty lidé, kteří tam jsou, nejsou vláda, oni nevládnou. To jsou herci, kteří jenom reprodukují navenek to, co dostanou nařízeno, že mají říkat, že mají mluvit. Role. Oni splňují role. Jo? To je... Zase se vracím k tomu, ty mě tlačíš dneska do kobu. Musíš říct to ještě jednou, co to je kop. Koncepce obecné bezpečnosti. Tak. Ty to víš, ale to nevíme. Kop. Protože zdravá společnost, hierarchicky si můžeš si představit jako trojúhelník. Nahoře je vládce, řekněme, nebo když si vezmeme prvobytně pospolnou společnost, tak rada starších, což je ten prvek, který říká koncepci, který ukazuje, kam by se mělo jít, k jakým směrem by se ta společnost měla rozvíjet, vizi. To jsou ty lidi, kteří mají už za sebou něco prožitého, mají široký rozhled a vidí, co by se mělo. Pak je tam střední úroveň, teď to rozděluji hrubě, ale to rozdělení výrazně je měc, ale nebudu to komplikovat. Střední úroveň, takzvaná manažerská, to je, když si vezmeme ty, když jsem mluvil o ty indiánské vesnice, to jsou ty náčelníci. Jo? Jeden se zabývá lovem, druhý se zabývá rybolovem, třetí se zabývá tím, kde postavit vesnici, kam nepostavit, kudy potáhnout státa. Čtvrtý se zabývá naháněním ženské. Tak, jo. Z cizích kmenů. Ano, no samozřejmě, aby kmen rozkvétal. Ano. A pak jsou indiáni. Jo? A z každý z těch indiánů něco umí. Ten je dobrý lovec, ten je dobrý stopař, ten je specialista na ptáky. A pak jsou tam ty, kteří neumějí nic a kteří všechny naporebují a všechny bavějí u zářícího ohně, když tam všichni sedějí a všichni se smějou. To jsou ty komedianti. A ty jsou úplně dole, protože oni nic nevytváří. Jo? Protože oni se ještě nenaučili nic. De facto nic. Parazitují. Oni v podstatě parazitují. Jo? Oni baví. Ano. No, to jsou baviči. To jsou baviči, kteří nic nevytvářejí hodnoty. Ano. A parazitují na společnosti, tak. Která je to s ním, to platí za to, že je pobavěj. No, tak nějakou tu kostým hodí. Hoděj. Tak takhle funguje zdravá společnost. Jo? Dobře fungující. Nezdravá společnost, která sebere tu radu starších, na náčelníky si tam nasadí svoje agenty, který jí poslouchají a říkají těm indiánům, co mají dělat, a ty úlovky posílají tomu novému páničkovi, tak aby to tyhle ty moc neviděli, tak oni potřebují přikrýt tu svoji činnost něčím, tak vemou tuhle tu vrstvu, která nic nevytváří a baví, a vyzdvihnou ji nahoru a udělají z nich v podstatě celebrity, šlechtu. Oni se předvádějí, ukazujou a v podstatě vytvářejí mlhu, takže ty všichni normální indiáni lovějí, chytají ryby, makají jako blbci a tyhle tým v podstatě dělají... Když nic neumějí, tak se mají dobře. Protože dělají clonu. Ano. A umožňují těm... Těm, kdo skutečně vládne, tak umožňují vykonávat svou moc. Tak. Ano. Jo? Dobře vysvětlený, ano. Děkuju. Za naše posluchače. A takhle funguje naše vláda. Ano. A Ivane, teďka se mi ještě řekni jednu věc, půjdeme na další téma souvisící s vojenstvím. Uh-huh.
Naše ministryně války prohlásila, že pošle asi 150 vojenských policistů. Já teďka nevím, jestli 150 nebo 250. To je jedno, nějaký počet. A generál Pavel, tedy jejich prezident, tak ten tvrdil, že to bude ochrana konvojů s humanitární pomocí na území Ukrajiny. Slovenský premiér v demisi Heger, to mi potvrdil pan Stefan Harabín v úterý, ten zase v televizní debatě byl donucen říci, že, a teď už to říkají jako oficiálně, počítají s nějakými muži jako asistenční službu. Ivane, vysvětli mi jednu věc. Jestliže ten humanitární konvoj pojede po území ovládaném ukrajinskou armádou, tak potřebuje mít doprovod ukrajinské armády nebo ukrajinské policie, což jsou legální mocenské složky, které jsou povinny na daném území, pokud na tom území vykonávám svoji vládu, tak jsem povinen tuto zabezpečit, tuto bezpečnost. A proč tam máme mít naše vojáky? No, to mi taky vysvětli. Je to naprosto v rozporu s mezinárodním právem i zvyklostmi. Ano, může být, že oni jsou natolik zaměstnáni, tyhle ty složky na frontě, že v rámci spolupráce si vyžádají, aby naše policejní složky vykonávaly policejní práci na ukrajinském tom území, což v rámci dvoustranných dohod teoreticky by bylo možné, jo? Že by částečná jurisdikce byla přesunuta tímto způsobem. V podstatě on Zelenský nic jiného nedělá, když byl teď naposledy v Polsku, tak v podstatě prohlásil, že ruší hranici mezi Polskem a Ukrajinou a že polské mocenské složky mají plné právo a plnou legislativní jako souhlas k tomu, aby fungovali bez jakýchkoliv to normálně úplně okupací. Aby tam mohli poslat svoje vojáky, tak. A nebylo to vpát na cizí území. Tak. Jo? Ale zeptám se jinak. A já se vrátím k těm našim vojákům. Jo. Pokud to takhle je prohlášeno, ono to může být, tam může být nějaká dohoda, dvoustranná, tajná, která nebyla zveřejněna. To už by mělo řvát ale parlament, protože to o tom by měl vědět. Je to především proto, protože podle toho, jak to vypadá, podle zpráv, které jdou z linie dotyku, je tam čím dál tím víc mrtvých Američanů, Australanů, Poláků a dalších národností. Už to projde do 10 000. U Poláků, ano. Poláci už mají velký nový hřbitovy. Hmm. A to dobře u těch lidí můžeme předpokládat, že tam se ještě ty mrtvoly odvážejí, jako Ukrajinci, co se týká vlastních mrtvol, tak je tam nechávají, ty ani neodvážejí. Mimochodem, minulý týden proběhla, řekněme, humanitární, to zní to blbě, ČVK Wagner, protože je to, nebo PMC Wagner, podle toho, jakou použijeme řeč, jako soukromá organizace, se dohodla s ukrajinskou vládou a předala jim z Bachmutu několik konvojů nákladňáků mrtvých ukrajinských vojáků, aby je mohli, asi to šlo přes Červený kříž nebo přes OSN, přes něco takového, aby se ty lidi dostali jako domů. Je to z lidského hlediska strašně dobře, že můžou vlastní rodiny pohřbít a Ukrajinci v podstatě s tím nemohli nic udělat. Oni totiž vzhledem k tomu, že podle ukrajinských zákonů za každého zabitého vojáka musí zaplatit rodině a ukrajinský rozpočet už na to nemá. Takže oni to řeší tím, že je prohlašují za nezvěstné. Jo? Přestože všichni vědí, že jsou mrtví. Takže no, to jsou... Já jsem se chtěl zeptat na jednu zásadní věc. No. Podle takhle, takže postupy mi no. Je považována cizí armáda na cizím území
bojujícím proti třetí zemi. Za spojence. Za spojence a za účastníka válečného konfliktu. To znamená, že jestliže tam přijdou vojenští policisté z České a Slovenské republiky, jestliže tam přijdou polští vojáci, tak je to účast v ozbrojeném konfliktu. Proto je tam právně, to je zase právní klička, proto je tam právně napsáno, že je to dozor nebo ochrana humanitárních konvojů, což je nesmysl, to vědí všichni, ale je to právě proto, aby se mohlo říkat, my jsme ještě s váma nezačali válčit, i když tam máme svoje vojáky. Ano, už to je, ano, už jsou první mrtví taky. To je to. A druhá věc je taková, že až se začnou plnit vojenský hřbitovy z Ukrajiny, tak dobře, když je to jeden, dva, tři lidi, tak to národem projde bez nějakého velkého hlasu. Ale když jich budou desítky a začne být stovky těch mrtvol, tak se lidi začnou ptát vlády, co tam ty kluci dělali. Že se nám tam odsaď vracej v zinkových rakvích. Pokud vůbec ne v plátěných pytlích. No dobře. Jo? Je to hrozný, je to hrozný. Takže to je taková mediální příprava, to je to Overtonovo okno na to, že pokud je tam přímo nezahrabou, že k tomu taky už potom časem dojde. Jinak u té, podle té doktriny Steel Rose, tak česká strana, Česká republika by měla vyslat do konfliktu, tam bylo napsáno, protože to je starší ten dokument, tak tam bylo napsáno v uvozovkách případnému 70 tisíc mužů, teda do ty první linie, Slovensko 50 tisíc mužů a bylo to rozepsané proti na ty, ale bylo to všechno, to byly země bývalého východního bloku, Ivane. To znamená, Slovani byli posíláni na zabíjení Slovanů. A to je největší tragédie. Ale teď o to už se snaží v podstatě svět delší dobu. Protože ta naše slovanská nátura je těžko ovladatelná a v řízení světa, v řízení globusu potřebují univerzálního vykořeněného člověka, který bude poslušný, a to my nejsme. My máme svoji hlavu. My jsme to prokazovali už, když nás vzali do NATO a naše jednotky se začaly podílet na společných cvičeních, tak prostě ty štáby z našich jednotek měly hlavu v pejru, když to řeknu takhle. Víc říkat nebudu, protože to jde do veřejného vysílání. Ale my opravdu jednáme jinak. Jo? Zatím jsme nuceni jednat tak, jak nám je nařízeno. Ano. Protože už jsem zase se ještě dá, to už je úplně poslední informace nebude, protože máme moc pryč. Takže prý nebudou ty 2% na ty zvýšení Vojenské výdaje na 2% nebude stačit, že se budou muset dávat ještě víc. Takže. Ale oni nás budou ždímat do posledního okamžiku maximálním způsobem, protože neřeknu nic, co by nikdo z lidí, kteří se zabývají touto problematikou, nevěděl, takže neříkám žádné tajemství, to jsou obecně známé věci, akorát hodně jsou pořádně jako šířené. Ale Evropa jako taková končí a my musíme být co nejvíc potopeni do středověku a pokud možno nás musí být co nejmín, protože my charakterem spadáme do takzvaného ruského světa. Já vím, že tenhle ten název je demonizován, ale ono to tak strašný není. A k tomu, aby současný hegemon nemusel počítat s Evropou jako s potenciálním protivníkem, tak nás musí zlikvidovat. A děje se to. Tak, vážení přátelé, hodina uběhá jako vždycky s Ivanem jako voda.
Vy můžete psát připomínky, dotazy na Ivana Kratochvíra na telefon 731 720 756, je to to známé číslo do studia Beta. No a my si teď dáme s Ivanem 4 hodinky přestávku a ve 8:45 se zase uslyšíme a vy budete už moc volat i přímo do pořadu. Takže si pustíme pár písniček od Tomáše Ortela, protože k takovému tématu se Tomáš Ortel náhodně hodí. Takže ve 8:45 opět naslyšenou. Máme po přestávce a ještě jednou tady vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ještě jednou ti přeji krásný dobrý večer. Děkuji, krásný dobrý večer všem. První otázku, protože má tady už mi tady pípá telefon, ale první otázku ti položím ještě já tady v odsud ze studia. Jo. Ivane, už více jak 2 roky v pořád ti policajti hlídají, pořád seš hlídaný, že nesmíš být od... Ano, pořád jsem VIP osoba z osobní stráží. Tentokrát teda už probační služby justiční. Takže chodí mě kontrolovat večer, jestli ve 22 hodin jsem opravdu tak, jak je mi nařízeno státním zástupcem, jestli se vyskytuju doma. Kolikrát tam chodí, prosím tebe? Na Mátkově, no tak někdy třeba celý týden někdo nepřijde, pak přijdu 2x, 3x za týden, abych nevěděl, kdy přijdou. Aby tam nebyl systém. No, aby v tom nebyl systém. Má někdo péči o tom, abych žil řádným manželským životem a s manželkou byl doma, seděl na zadku, bohužel teda... mají zájem i na tom, abych neviděl půlku rodiny, no, protože právě, no. Půlka rodiny je na Slovensku. Takže pokud mě někdo chce z nich vidět, tak... Protože ty si rád jezdil, třeba si byl na Bajkalu, viď? Kdyby jenom na Bajkalu, tak já jsem projížděl vlastně v té inkriminované době, já jsem projížděl vlastně všechny, řekněme, taková ta zajímavá místa. Byl jsem v Náhorním Karabachu, jo? Byl jsem v Mongolsku se podívat, Na Krymu jsem byl, na Donbase jsem byl. První si hovořil o Ali Andělu. Ano. Mimochodem z české Wikipedie Ali Andělu zmizela. No ono z české Wikipedie toho bylo víc. Dokonce jsem zjistil, že na české Wikipedie existuje Ivan Kratochvíl. A byl to tak významný člověk, že za první republiky napsal jednu básnickou sbírku. Jo. No. Abych se tam náhodou neobjevil já. Takže jdeme na to, protože jak vidím, telefon se mi tady bláznil. Tak, první SMS-ku beru. A to je to, co si tady říkal. Dobrý večer, těl jsi k na základní škole. Druhý stupeň 2 vyučovací hodiny týdně, což je 90 minut. Doufám, že jednou bude například ulice Kapalova nebo třeba základní škola Ivana Kratochvíra a podobně. Zdraví Lucie H. z Brna. Lucko, děkujem. No tak teda. Jako 2 hodiny týdně, otázka je, jak by se to dělalo a pokud by byly ještě doplňkové sporty odpoledne, že by měli nějaký sportovní výchovu a tohle, tak by to až tak málo nebylo. Pluser je v tom, že oni ty děti se opravdu nehybají. Že? No jistě, my když jsme byli mladí na základní škole a i potom na střední a na vyšších furt, tak jsme sportovali. U nás jsme ještě měli šanci, ale touhu dosáhnout něco ve sportu. No. Takže jsme na tuto fyzičku měli. Dnešní, my jsme neměli počítače, my jsme... Pro mě byl největší trest zarach. Ano. To jsem říkal tátovi, tati radši mě zmať, ale pustí ven. No. Protože my jsme, hele, já třeba osobně jsem nějaký sport extra neprovozoval, nicméně já jsem chodil do školy pěšky ráno. Jo, jo? A to byly 3 kilometry. No? Já chodil skoro 5 kilometrů pěšky na gympl, ne, do školy. Základní školu jsem měl poslední době asi 100 metrů. No. Ale gympl jsem měl necelých 5 kilometrů. Ale o tom to je, o tom dennodenním pohybu prostě. No. Takže děkujeme za informaci Lucii a z Brna. Tak jdeme na další SMSku. Dobrý večer.
S mobilizací souvisí i přísaha těch, co ji dříve složili. To je přímá tebe. Ta z ČSSR jistě nezavazuje k plnění. Tam bylo to, co od roku 90 neexistuje ani pro následnictví České republiky, jako například ochrana socialistického zřízení. Jak to vidíte? A jinak vše jsme rozdali, šrotové leopardy jsou o 2 roky opožděny, promobilizované nejsou ani SA-58, natož novější. To by fakt bylo. Ten, kdo má pušku, střílí, ten, co ji nemá, jde s ním. Jirka z Pardubic. Ano, to se dělalo ve Stalingradě, že měli nedostatek pušek a museli, chodili tam víc, že vždycky ten, co přežil, tak si bral pušku potom zastřeleným. Ale oni, Ivane, co vlastně ta armáda má, když oni nemají opravdu ani pušky, oni nemají ani ponožky, oni nemají výstroj, natož výzbroj. Oni nemají nic, no. Jako, tohle to je drastický, protože v okamžiku, kdy začneš mobilizovat lidi, tak musíš být na to připravený. O toho je v každém normálním státě jednak ty mobilizační zálohy, jednak byly vytvářeny v civilním sektoru mobilizační sklady, kde v podstatě ta fabrika nebo ten podnik byl povinen držet cosi pro případ mobilizace. Jo? To řeknu, budeš mít kuřecí farmu, tak si musel mít, prostě nikdy jsi tam nesměl mít ten stav menší než, já nevím, 10 000 kuřat, protože těch 10 000 kuřat by se vybilo v případě mobilizace, by bylo čím nakrmit armádu. Jo? To bylo opravdu dobře propracované. Různý přepravní firmy věděly, že v případě mobilizace musí dodat do armády, já nevím, 5 nákladňáků s řidičem. Bacha, jo? Takže ten člověk věděl, že tenhle ten nákladňák, co tamhle stojí, protože to je Tatra, je to 8-kolka, normálně po silnici se s tím nejezdí, protože má drahý provoz, ale on ví, že v případě mobilizace, tak já nevím, do 2 dnů on s tou Tatrou vyjede a on u té Tatry už měl i teda ty maskáče a tyhle ty věci, jenom ten samopal třeba mu dá obvodní zpráva, teda obvodní oddělení policie České republiky, to bylo až takhle promakaný, jo? Že on věděl, že si dojde pro Tatru, pak si dojde pro samopal a že jede tam a tam a tam už prostě dostane další rozkazy. Ivane, já jsem se tady zmínil, nedořekli jsme to, o tom, že tady je mobilizačním braným povinnostím i ženy. Je možný, že by mobilizovali i ženy, které by třeba byli, ale i třeba i některý muži, kteří by museli jít dělat to, co jim nařízejí, třeba do válečných muníček nebo něco takového. I ženám. Prosím tě. Každý stát v podstatě v některých okamžicích používá násilí. A mobilizace je jedna formou násilí. Takže tam se nikdo neptá, chceš, nechceš, prostě půjdeš. Od toho jsou ty odvodní komise, kde se já chci jít k letectvu, protože lítám. Ne, my tebe uděláme kuchaře a z kuchaře budeme dělat pilota, to je nesmysl. Jo? Takže pokud tam mají mozek v hlavě, ty v té komisi, tak samozřejmě dobře, já vím, že se tomu nevyhnu, tak jdu, ale chci jít k letectvu, protože lítám. No tak dobře, tak my tě dáme k letectvu. Jo? Ano, odvádějí se i ženy, nicméně pokud ten stát je státem a jsme zase u KOBu, tak mu záleží na to, že ta populace se bude rozvíjet, to znamená ženy v reprodukčním věku bude stavět do pozic, aby se mohly starat o děti a aby mohly mít děti a aby chtěly mít děti. Jo? I v těle těch válečných... Moment, ale to je jako Lebensraum za Hitlera, kdy tam byly ty povinně museli árijky rozdít děti. Šmaria, ty z toho zase děláš hambinec. Ženu postavím na takový místo, aby věděla, že může porodit dítě a může se o něj starat. Jo? Ne, že musí, ale může. Může.
Takže to jsou vychovatelky, ošetřovatelky, jo, prostě administrativní funkce v různých štábech. No, taky by mohli klidně jít kopat zákopy. Ano. Můžou jít i kopat zákopy, můžou i se starat o vorobitek, musí převzít spoustu mužských funkcí, protože ty chlapi dostanou zbraně a půjdou. Protože za druhý světové války i princezna Alžběta, pozdější královna druhá, sloužila jako automechanička u armády. Já jsem nedávno viděl fotky. Jsem viděl na internetu fotky, jak to tam dělala. Takže... Jo, tak oni to měli kvůli PR-ku, že jo? Ale, ale jo, já vím, jako britská... Vůbec tyhle ty rody šlechticky si zakládali na tom, že prostě tyhle ty věci, protože šlechtický rod, jeho postavení se odvíjelo od postavení říše. Takže jemu záleželo na to, aby ta říše fungovala, že jo? Takže museli jít příkladem, aby i ostatní příslušníci té říše se o říši starali. No. Tak dáváme, máme tady další dotaz. Hrdech zase. To je tak, když je to moc dlouhý. No. No právě, když je to dlouhý, tak... Se to špatně otvírá. Dobrý večer, pane Kapale. Myslíte si, že reálně dojde k mobilizaci a nasazení našich lidí, protože si USA USA ekonomicky hroutí a než by se stihnul něco zorganizovat, tak by tady byl kolaps. Jinak můj pradědeček, kterého jsem osobně moc nepoznal, byl také vyslán coby rakouský voják do války s Ruskem, ale válčit s Rusky nechtěl, tak se na první průzkumné hlídce nechal zajmout. Nakonec skončil jako příslušník ČS legií. Mohlo by to dopadnout při vyslání našich lidí obdobně, že se hromadně vzdávali lidé Rusům, tak já jenom tady, to není bohužel podepsaný, tenhle SMS-ka. Hele, tohle to je jedna z možností, o které i já už jsem mluvil, že si umím představit, že takhle budou lidi reagovat. Průser je v tom, že současný vývoj toho konfliktu je takový, že do přímého střetu s ruskými vojsky se dostane tak desetina těch lidí. Jo, protože ta válka se vede na dálku. Na dálku. Takže větší šance je, že mu něco buchne nad hlavou. Jinak můj děda, ne praděda, ale můj děda, kterýho jsem dobře znal a vyprávěl mi to, vznikla podle jeho vyprávění knížka Osud legionáře, tak ten byl hned v prvním roce války, první války, mobilizován a poslán na východní frontu, no a při prvním noční, a do průzkumné jednotky, a při prvním nočním průzkumu, když se dostali do té země nikoho, tak celá ta četa, která tam byla vyslaná, včetně svého poručíka, přeběhla k Rusům, ovšem Rusové vzdala se jim, Rusové jim nevěřili, tak je poslali do Gulagu, pak tam přijel vyslanec Masaryka, jmenoval se Dietrich, a děda se hned přihlásil do francouzských legií a měl taky pořadový číslo 37. A jeho slavnostní uniforma je teďka v muzeu legionářů někde. No vidíš to. Takže můj děda ten tohleto jo, zažil. Ten přímý kontakt v té první válce i v té druhé válce byl výrazně větší, než je teď. Ano, jo? Ano. Tak teďka opravdu ty lidi jsou zabíjeni na dálku. Protože ruská armáda má obrovskou převahu v dělostřelectvu a má vybojovanou vzdušnou nadvládu, takže tam jim to lítá prostě nad hlavou. To, že ukrajinské obyvatelstvo není decimováno, je tím, že opravdu Rusové to berou jako speciálně vojenskou operaci a ne válku. Takže neválčí s obyvatelstvem, ale opravdu jenom s vojenskou infrastrukturou a tím, co podpírá armádu jako takovou. Však také OSN nikdy nehovoří o válce Ukrajiny s Ruskem, ale o speciální operaci. Taky to tam říkají. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na váženého hosta.
to opravdu není v Evropě žádná síla, která by zastavila tragický úpadek celého kontinentu. Zdraví Michal 62. Ta síla tady je. Ale ta síla momentálně je na území Luganské a Doněcké národní republiky součástí Ruské federace. Ty totiž dokázali se vzepřít. Oni se dokázali vzepřít včas a oni se dokázali přežít tu protiakci, tu tehdejší protiteroristickou operaci. Osm let. Takže tam to šlo, ale tam byly specifické podmínky. Ty podmínky dál směrem na západ nejsou. Takže pokud máme použít nějakou analogii, tak já jsem přesvědčený, že co si jako Slovenské národní povstání, co si jako Pražské povstání, až dojde do obecných podmínek takových, které byly v době vzniku Slovenského národního povstání a Pražského povstání, že k něčemu takovému může s vysokou pravděpodobností tady dojít. Ale do té doby prostě tady bude klid. Jdeme dál. Přátelé, zdravím. Nějak nerozumím, o co na Ukrajině jde. Média. Jako historik, amatér a pamětník, jakákoliv válka, roztržka byla vždy ve filmových týdenicích podávaná světu, později v televizních televizi. Zprávy z bojiště. Pravda, nemám TV, ale rádio poslouchám stále. Vítězné jednotky postupují a tak dále. Teď nic, tajná válka. Váš posluchač Miro Krivák z US, teď už Morava. Takže ano, když byla válka v zálivu, tak jsme viděli tu válku v přímém přenosu. Když byla válka v Iráku, tak to bylo to též. Teďka se občas objevují videa na internetu z obou stran, ale mně to připadá, že to jsou videa propagační, že to nejsou přímo z těch bojů. Já nevím, já jsem takhle válce nikdy nebyl. V první řadě je to válka na dálku, to je jedna věc. Druhá věc, pokud dojde k nějakým střetům, tak je pravda, že dost vojáků má kamery přímo na přilbách, takže jsou záběry, jak ten voják třeba padne, umře nebo to, ale to by na té kameře nic neřekne, protože to není vidět. Jo? Jsou záběry z toho, jak momentálně ta, řekněme, ten střet probíhá po většině frontu, protože ta fronta má přes 1000 kilometrů. Ano, já vím. Takže většinou je to nějaký video z kvadrokoptéry, který tam najde, já sice na tom nevidím nic, ale ty vycvičený oči tam vidějí, tam najde nějaký auto, tank a navede tam buď dělostřelectvo, nebo tam navede ten dron. No, je tam vidět výbuch, takže to jsou videa, které jsou z jedné i z druhé strany. Jsou to věci, ke kterým samozřejmě dochází. A v podstatě ta fronta se nehýbe. Jo? To, že se nehýbe, neznamená, že se tam neválčí. Ten obrovský mlýnek namasuje momentálně Bachmut nebo Artemovsk. Dneska už je to spíš Artemovsk než Bachmut, protože Artemovsk je zhruba 80% toho města, Bachmut už je jenom 20% toho města. A dlouho to nebude trvat a bude to jenom Artemovsk. A tam už co jsou deklarované ztráty, tak jenom tam už to jsou desítky tisíc, tam to za chvíli bude stovka tisíc mrtvých. Takže to je opravdu mlejnek na maso. A nevidíme generálním štábům ani jednomu, ani druhému, samozřejmě do plánů. Nicméně to, jak se tam vyvíjí ta situace, díky tomu, že Ukrajinci to město drží za každou cenu, tak v podstatě přišli o spoustu elitních jednotek, které měly připraveny jako na jarní ofenzivu, takže nevím, jak ta jarní ofenziva, jestli vůbec bude. Ano, to by mě taky zajímalo. To je pod otázkou.
díky tomu, že má Rusko vzdušnou nadvládu nad daným územím a v podstatě se bojuje na ruském území, tak je tam v podstatě dost velká podpora normálního civilního obyvatelstva a mají dělostřeleckou převahu, tak v podstatě likvidujou ty jednotlivé uskupení dřív, než dosáhnou takový úrovně, aby měli sílu na to tu obranu prorazit. Jo? Takže proto se bude mobilizovat, protože je třeba doplnit ty početní stavy proti ruské armádě a Rusko vyčkává. V podstatě tam je to jedna obrovská vývěva, která vytahuje vojenský potenciál, který je na ukrajinské straně a likviduje ho. Máme tady další dotaz a to je závažný dotaz. Dobrý večer, pane Kratochvíle a pane Kapale. Mám 6 synů v odvodovém věku. Nedokáží si představit, že by byli odvedeni a poslani do války s Ruskou federací. Existuje nějaké řešení, kterým bych mohl své syny ochránit? Velice děkuji za odpověď, píše Petr z Poděbrad. Jižní Amerika. Pokud možno Uruguay, Paraguay. Kolumbie ne, tam to není mozový, tam vládne kartel drogový, ale já jsem se dočetl, že nejbezpečnější země dneska je Uruguay a Paraguay. Já mám osobní vazby do Jižní Ameriky některý a i ta Kolumbie je vzhledem k tomu našemu, co se děje v Evropě jako takový, tak je to nádherný, klidný místečko. Mm-hmm. Jinak platí to tady u nás a platí to zatím ještě dosud, že to mi říkal pan analytik Štefec, že se o tom bavili, že platí odmítnutí vojenské služby z náboženských a z osobních nějakých... Prosím tě, tady ten paragraf byl zavezený za doby, kdy přišel k moci Venca. On v podstatě to byl první krok na zrušení toho sepětí toho národa se svojí armádou. To byl první krok na to, aby lidi přestali tu armádu považovat za vlastní a to, že má člověk vojenský výcvik, že projde tou vojnou, se považovalo za předěl v životě chlapa, což z hlediska vývoje mužské společnosti má svůj významný moment a je potřeba. Tak aby se tohle narušilo, tak jedním z těch kroků byl právě tenhle paragraf. Náboženské a prosím tě, ze svědomí. No, to svědomí. Je jedno. Koukni se, jak se dneska přijímají zákony, jak se valorizují. No, novelizují zákony, jak na běžícím pásu. Já bych se na něco takového nespoléhal. Nehledě na to, že výklad zákona se momentálně v dané situaci i v tvém v podstatě ve tvém stavu, nebo jak bych to řekl. No, ve věku kmeta. No, v tvém věku kmeta jsi byl obžalován a odsouzen za takových situací, že normální člověk třeští oči. Ano. Jo, takže ten výklad zákona vůbec nemusí být brán v úvahu. Já jsem to chtěl jenom říct, že v případě nutnosti by se na nějaký svědomí nebo náboženský vůbec nikdo neptal a nekoukal. Tak. Takže asi nejlepší je ta třetí Jižní Amerika. Jižní Amerika. No. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Co říkáte, že v Bundestagu zazněla výzva od německé poslankyně za Die Linke, která vyzvala k ukončení okupace německé americkou armádou a k jejímu odchodu po 78 letech ze země. Američané prý nemají spojence, ale jenom loajální vazaly
a Německu navíc vyhodili do povětří plynovody z území Německa, vedou války ve třetích zemích. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Ano, Ivan tu řekne taky, já jenom dodám, že do dneška je z pozice Spojených států Německo poraženou okupovanou zemí, protože nebyl ukončen válečný stav mírovou smlouvou. Pouze příměřím, to není mírová smlouva. Proto tam oni taky jsou a mají tam být od konce války 99 let. Hmm. Tak jestli k tomu chceš ještě něco říct, že vedou z území Německa války ve třetích zemích, ano? Vedou, vedou. A samozřejmě, pokud by došlo k nějakému velkému zbouření v Německu, tak nasadit zbraně i proti německému obyvatelstvu. V podstatě veškerá ta obrovská migrace a ten bordel, který se tam děje, je veden právě proto, aby Němci se měli čím bavit a nemohli si náhodou vzpomenout, že by bylo dobré vypoklonkovat okupační síly. Ale jinak ta poslankyně za tu stranu Die Linke, no to je levice, překladu levo, levice, je tak, musí to být statečná ženská. Protože podívejme se na poslance AFD, kteří byli a jsou napadáni fyzicky, mlácení, zraňování, kriminalizování, odposlouchávání a dělání dějí všechno proto, aby Die Linke v podstatě, teda AFD, aby v podstatě zlikvidovali. A teď jsem se dověděl minulý týden, že AFD už právě předstihla v popularitě zelené. Jo. Což je dobré. Když si vemeš poslance, to s českým původem, Petr Bystroň, tak jeho vystoupení v parlamentu, co se týká vyslání obrněné techniky na Ukrajinu, bylo nádherné. To byl perfektní výstup, jako podložený historicky. A všechno to svědčí jenom o tom, že hegemon již není hegemonem. A musí se začít chovat slušně. Jo? Ale než jim to dojde, to bude chvíli ještě trvat. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana podplukovníka Ivana Kratochvíla, nejlepší dvojce na Svobodném rádiu, jak už jsem říkal před léty. Děkuju vám, chlapi. A já mám prostě jeden velký problém, jo. Já bych chtěl i klidně bojovat, ale nemám za koho. Pepo, v klidu, ono budeš mít za koho, furt ještě existuje český národ, ještě furt existuje česká země, ještě furt existují následné útvary země koruny české, nebo zemí koruny české. Právě, že to přijde. Neboj, ono to přijde, chvíli to bude ještě trvat, ale ono to přijde. A pak si hlavně nezapomeň na to, co jsi dneska řekl, protože pokud ještě budu mít dostatek energie, nálady a nebudu čuchat ke kytičkám ze spoda, tak to budu po tobě vyžadovat. Já s tím souhlasím, ale myslel jsem to trošku jinak. Jenom tím, jako, že jsem vlastenec prostě, a vlastenec přeci neopouští svoji zem. Tak. Jo. Ale pokud se rozhodneš být vlastencem a neopustíš tuto zem, což je rozhodnutí, které je velmi těžké, můžu ti o tom popovídat, ale ne přes rádio, tak v tom okamžiku bereš na sebe zodpovědnost za svoji zemi, což je naprosto v pořádku, od toho seš chlap, ale musíš počítat s tím, že projdeš sračkama. A nehledě na to, že tě můžou zmobilizovat, můžou vás poslat právě bojovat na Ukrajinu. A teď se dostáváme do těch... A to je to, že tady to nebezpečí hrozí, přesně všechno k tomu směřuje, že budou vysíláni naši kluci do války, která není naše válka. No, o tom mluvím a okamžitě by se ze mě stal přeběhlík. No. Tak to neříkej nahlas, nebo tě zavřou ještě dřív, než tě odmluvím. No, protože já tam ani nedojdu, ano, dostanu jí dozad.
No. Tak jo. Díky, Pepo. Je to šílený. Děkuju moc a jste skvělý chlapi a pošme se a bojíme, prostě nezválíme se a řekli jste to krásně, Ivane. Jsme tady pořád, máme tu českou korunu. Tak. A tak vás rád. Opatrujte se. Díky. Dobrou Dejte noc. Se, dobrou noc. Tak já jdu na další SMS-ku. Jenom co to tady... Tak. Dobrý den. Vláda navrhuje počítat brance. Přitom je nezajímá, že jak v Ostravě, tak ve Frýdku-Místku jsou skrytou kavárny a kluby. Už jsem vám to jednou psal. V Ostravě byl v avízu civilní kryt na prodej. Bylo tam u inzerátu uvedeno, že v části krytu už noční kluby jsou Pepa z Ostravy. Ano, to tady bylo, tady byly všude, po celé zemi byly kryty. No a to všechno je zprivatizované, to všechno je pryč. Pryč, ano. A ono, než se tady ta tendence zvrátí, než se to vrátí zpátky k tomu normálu, jak by to mělo být, tak protože to je záležitost dlouhodobá, tak to bude dlouho trvat. Další dotaz. Vážení pánové, moc si vás vážím. Chtěla bych posluchačům doporučit váš pořad k panu Gagarinovi. Nádhera a vzpomínky. Otázka. Co to má Rusko za letadlo, z kterého má i USA strach, kam by asi padla první bomba z Ruské federace? Myslí si někdo, že by nás Aliance chránila? Nebo by to byl další Mnichov? Děkuji za odpověď. Milena Chcimírová. Já jsem taky Chcimír. Ano. Tak Ivane, zopakuju jenom to letadlo, co to má, to je ten strategický bombardér. Myslíš tu 160? No, to je normální, to je normální strategický letadlo. Ale je tak rychle, že mu nestačí ty Američané právě. No ta F-35 mu nestačí. No. To je rozdíl v koncepci a ta 160, to je v podstatě staré letadlo. Už bylo několikrát modernizovaný. Jo, tady nejde strach z nějakého jednoho letadla. Ne, typ. To je, co se týká toho strategického. Letadlo, který dělá momentálně největší problémy, když to řekneme takhle, tak je MiG-31, na kterém jsou podvěšený kinžály. Jo? Protože to je v podstatě dneska nesestřelitelná střela, takže ono to vynese nahoru, vypustí a ono se to trefí. A ono se to trefí, takže to udělá obrovskou děuru. A poslední průser, který ukázali Rusové, že jsou ochotní toto použít, jako takovou demonstračku, tak to bylo na začátku března, jak se strefili u Lvova do bývalého krytu tenkrát tamté armádní skupiny, co tam bylo. Včetně těch zahraničních poradců. Kde se vyskytovalo bohužel pár lidí, který tam nemělo co dělat. Takže průser byl v tom, že se místo nich do Spojených států, do Velké Británie, do Polska a dalších zemí vrátili jenom kondolence, protože nezbylo nic. Nenašli nic. Ano, ten kinžál byl použitý jenom několika, je to strašlivá zbraň. Tak jdeme, jo, ještě tady, kam by asi padla první bomba? Já si myslím, že by Rusové nebombardovali, protože existují taktické, ty balistické střely a ty za nějakých 12 nebo 15 minut doletějí až do Ameriky. Teď je otázka, jak se bude vyvíjet ten konflikt. Pokud jde o to, které jsou prvotní cíle na našem území, protože my jsme v podstatě už... Nepřátelský. Dobře, my jsme nepřátelský cíl pro ně, my jsme nepřátelská země. Nicméně my jsme v Týlu, dost daleko od fronty, takže v případě, že by se rozhodli likvidovat logistická centra, tak poté, co by zlikvidovali polský Řešov, tak to, ten tok materiálu, munice a všeho možného, co jde přes Řešov, tak by se rozdělil na další letiště, to znamená, by to šlo na našem území přes ostravské letiště, přes Mošnov. Takže můj odhad je, že
cíl číslo jedna z tohletoho hlediska je Mošnov. Mm. Jo? Mm. Pak máme ještě vojenské letiště, máme tady Čáslav, to, máme tady stanoviště rady lokátorů, co jsou důležité věci pro protivzdušnou obranu a pro vybudování vzdušné nadvlády, ale to jsou jako další díly. Myslím si, že první by byl ten Mošnov. Oni tam chtějí udělat američní základnu, nepodobno jako je v Turecku i celý. Ale tady se paní Chcimírová Milena ještě ptala, jestli by nás aliance ochránila, jestli si to ještě někdo myslí. Ano, kdybychom teďka, to říkám já, pak řekne Ivan, ale já si myslím, že kdybychom my teďka se chtěli trhnout z aliance, tak by nás vojáci aliance, obrané aliance Severoatlantické, velmi rádi a razantně bránili před samou sebe. Sami sebe, ano. Abychom tady náhodou se nechtěli osadit, tak by nám bránili sami sebe. Když jezdili ty konvoje propagační, tak jsem viděl krásnou reportáž, kdy nadšená vítačka, holčina tak 25 let, víc jí nebylo, s mikrofonem běžela k černému americkému vojákovi, který stál u auta, který se asi nějakým způsobem odmítlo jet dál. Tak se mu snažila nadspat mikrofon a udělat z něho celebritu, no a on zareagoval velice podivným způsobem z jeho hlediska, protože natáhl samopal a namířil na ní. Jo, takže oni se tady necítí bezpečně. Jo, přes veškeré ty proklamace. Takže ano, aliance by určitě u nás bránila alianční objekty. Ano. Tak zdravím, pánové, nemám dotaz, spíše si jen postesknu. Když čtu reakce těch mladých libtardů, lepšo lidí, dobroserů, havloidů a mladé uvědomělé inteligence v uvozovkách, už chci tu mobilizaci a tahle generace odpadlíků, aby zmizela někde v zákopech na Ukrajině. Kruté, ale nutné, píše Petr z Olomouce. Petře, zklamu vás, protože tyhle ty neziskovkáři a podobně ty budou až poslední. Jo, to je ideologická úderka, která se tady bude do posledka držet. Tak a teď jsme u toho, co jsem tady říkal. Dobrý večer. Na YouTube je plno ukrajinských videí, jak ničí ruské tanky a celé jednotky. Jenže jsou to počítačem vytvořená videa. Tak Ukrajina takto slavně zvítězí. Aspoň počítači. Jo. Jako to jsou, no, to je na další hovor, to nemá. Máme ještě 6 minut, takže jako co se týká těch projekcí počítačových, některé jsou opravdu zdařilé, takže se těžko jako odhalují. Jeden čas běhalo po síti video, jak MiG-29 přistává na hrázi přehrady, jo? To prostě takovýhle šílenosti. Počítač dokáže dneska udělat lecos, protože ty výkony těch grafických karet a grafických programů jsou takový, že normální laik těžko to rozezná. Takže se tam dají vymýšlet různý blbosti. Co se týká reality, realitu, pokud opravdu člověk chce vědět, tak se musí koukat tam, kde ještě je nějaké renomé, že to není jenom propaganda, ale je to podložený nějakými reálnými dlouhodobě sledovanými výzkumy a různé agentury a to prostě, které se tomu věnují. Ivane, prosím tebe, na závěr našeho povídání, myslíš si, že opravdu dojde k té proklamované ukrajinské ofenzivě, jarní ofenzivě, kterou naši tak oslavují s tím, že by to mohlo ukončit vítězně rusko-ukrajinský konflikt ve prospěch ukrajinské armády? Dojde k té ofenzivě? Já vím, že vždycky na jaře a na podzim tam je Rasputica. Rasputica, proto k ní nedochází teď, k té ofenzivě, ona už i ukrajinská strana oficiálně prohlašuje, že ta
ofenzíva slavná, že bude zahájena tak zhruba za měsíc, až to obschne, protože díky konstrukčním, nechci říct chybám, ale konstrukční logice odlišnosti ruské nebo sovětské vojenské techniky a západní vojenské techniky je v tom, že tanky ruské provenience mají kolem 40 tun a velmi široké pásy. Ano, velmi široké pásy. Obrněná technika západní provenience má 80 tun a užší pásy. Takže tam, kde projede ruský tank, tak tam zůstane viset ten americký, prostě neprojede, utopí se tam. Nicméně, pokud ta zem stvrdne, tak tahle nevýhoda se vytratí, takže bude možno ji použít. Průser pro ukrajinskou stranu je v tom, že Rusko má vybudovanou vzdušnou nadvládu a mají převahu, šílenou převahu v dělostřeleckých systémech. Navíc to, co tu převahu, která byla na západní straně, to znamená využití kvadrokopter a těle těch pro řízení palby a průzkum, kde těle těch dronů na ukrajinské straně bylo víc než na ruské. Za tu dobu se to Rusové velmi rychle naučili používat a velmi rychle to zavedli do svých způsobů bojování. Tam v podstatě se prokázala obrovská, řekněme, pozitivní role PMC Wagner, nebo prostě to je soukromé armády, která tam je ruské, která díky svým, řekněme, africkým a jiným zkušenostem, protože oni běhali po celém světě a běhají do dneška, tak byli zářným příkladem, protože to jde, takže ty různí ruští teoretikové, kteří v podstatě válčili podle... Víš, to je průser každý války, že ty oficíři jsou připravení na válku, která byla, a ne na tu, která je. Takže tohle to se, řekněme, daří, nebo do velké míry podařilo odbourat. Takže k dané ofenzivě, pokud dojde, tak 100% tato ofenziva bude mít obrovský vliv na vývoj války na Ukrajině. A řekl bych, že to bude významný prvek pro to, že ta válka bude ukončena, dovolím si odhadnout, ještě letošní rok. Já bych si přál, aby byla ukončena co nejdřív, aby neumírali. Ona bude, protože oni si naběhnou takovým neskutečným způsobem na vidle, Ukrajinci, že nebudou schopni pak už na dalších připravených postech mít co postavit proti ruské armádě, pokud se tam nepostaví přímo jednotky NATO na paláci. A jsme ve třetí světové válce. Takže máme 2 minuty do konce. Ivane, závěrečné slovo, a protože musíš potom rychle utíkat. Budu utíkat. Aby si to stihnul, protože vždycky, když je Ivan u nás v rádiu, tak dostane kontrolu. To je jenom náhoda, ale. To je náhoda, ano. Vážení přátelé, já jsem strašně rád a děkuju Vladimírovi, že mě sem vůbec bere, že si s ním můžu popovídat v krásném, milém prostředí. Jsem strašně rád, že jsou lidi, kteří mě rádi poslouchají. Jsem strašně rád za to, že jsou lidi, kteří jsou rádi, že jim připomínám, že jsme muži a ženy a že úlohou muže je obdivovat svoji ženu, aby ta mohla s láskou o něho pečovat. A pokud budeme mít rádi jeden druhého, pokud budeme mít rádi svoji vlast, tak tady bude hezky. A já přeji vám i sobě, aby jsme žili tím nejkrásnějším způsobem v té nejkrásnější zemi, kterou znám. Poslední nádherná slova Ivana Kratochvíla. Ivánku, já se s tebou rozloučím. Máš odemčenou, strefíš sám.
já musím předat vysílání a ty musíš spěchat. Ahoj, rád jsem tě viděl zase. A já se zase ozvu. Dobře. Tak vážení přátelé, Ivan se musí rychle pakovat, protože on musí dojet do hodiny domů. A když jsem mu navrhoval, aby neměl tyto problémy to udělat po Skypeu, tak on říká, že po tom Skypeu ho to nebaví, tak jako když tady sedíme spolu. Já to mám taky raději. Takže to bylo dnešní povídání se skvělým Ivanem Kratochvílem. Měli jsme si co povídat, ještě jsem tam měl několik takových případů, otázek, nedošlo k tomu v té první hodině. No a já se s vámi loučím, předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a já se s vámi u Orby, mě můžete slyšet opět až v neděli, protože dneska máme čtvrtek, a to při další části té mé knížky Kouzlo vodních pár, kde jsem v této době, nehezké, ošklivé době, která nepřeje slušným lidem, nepřeje pravdě, tak jsem chtěl ukázat ten svět v tom lepším světle. No a potom bude další pokračování ohromně dlouhého cyklu Nejstarší říše světa. Takže to je ode mne ze studia Beta všechno. No a právě proto, abychom si trochu zlepšili náladu, tak pustím písničku Valdemara Matuška z muzikálu, který já považuji za nejlepší muzikál na světě všech dob. A to bylo Noc na Karlštejně, protože já ten film prostě miluju. Ode mě je to všechno a dobrou noc.